Těm zpratkům se dneska už nikdo nezavděčí. Neváží si svobody. Nezajímá je literatura. Nezajímá je historie. Nezajímá je nic. Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku! To H, ta vejška s tím průměrem? Ne, chyba! Průměr totiž vůbec nemusíme znát! Škola vlastně od začátku, od toho útlýho věku, nás stresuje. Takže asi proto jsem se rozhodl natočit film Gimple, abych ukázal ten stres a vůbec ten nesmysl toho školství. Ty vole, to je divný. Ty to víš? Co? To si musíš furt čmárat, furt dokola. Jo, jsem na tom závislý. A proti čemu jako bojuješ? Proti společnosti? Já proti ničemu nebojuju přece. Mě to prostě baví. Mě ty grafity vždycky fascinovaly. Já jsem z Bráníka, Bráník byl od jak živá pomalovaný. Jo. A já jsem vždycky kolem toho chodil. A líbilo se mi to. I ty nejhorší kliky, háky, které jsou vlastně hnusný, tak se mi líbily. A nevěděl jsem, co to je jako. Některý mě úplně fascinoval, že jsem na to koukal hodinu jako, a říkal jsem si, to je vyjádření nový, jo. To je novej směr výtvarný, to je úplně jako, protože něco je opravdu jak obraz. Má to statický! Já s ním zatřesu! Dej mi ten... Já s ním zatřesu, s tím ramenem. Trámej s*****, já se to roztřesu. Jo, to je dobře, roztřesem obraz. Když s tou kamerou taky trošku hejbej, vole, ať se to hejbej, vole, máš to statický moc. Vymějte herce! Mrtvý český film, to se musí třást. Drsný to musí být, střískat se to musí. Podle nadlet. Že režii dělá Tomáš Vorel, protože to je jeden z režisérů, o kterým mám pocit, že dělá věci opravdu. Protože je o nich přesvědčený, že nemá příliš žádný jiný postranní úmysly, než sdělovat to, co filmem sdělit chce. K tomu já mám vždycky respekt. Ústupadu, to mi tady dělá tenhle klímek. Tak hned točíme ještě jednou, tak na místa poprosím. Marku, můžeme? Tak ticho! Akce! Stop! Tak tady zvonil nějaký mobil. No. Jo? Vypnout mobil je první věc. Druhá věc. Říkal jsem, že na akci se rozjede kamera. Takže pojďme se tak domluvit, že tam nebude žádný příkaz jízda. Akce! A hlavně se tam obklopíte lidmi, kteří mají trochu úroveň. Mm-hmm. Žádný socky, žádný roláky, žádný tykáto. A dáme vám tam monitoring. Monitoring? Ano, kamery. Všude kamery. Kamery. Ředitelně na monitoru vidíte, kdo co dělá a co říká. Jo, takhle. Já to mám ve firmě a funguje to báječně. Já patřím k těm dospělým, kterým jsou zahlcený sebou, ale ne nějak vnitřně, duchovně, nýbrž jenom opravdu povrchně. To si myslím, že je smysl týhletý mojí role. Matonoha zase hraje toho, který je chce pochopit. Já mám pocit, že bojuju s tím, co jsem si přinesla z toho socialismu, že jsem si řekla, ne, bude to jiný, ale já jsem změnila akorát fasádu. Dál jsem se nedostala. Nic řekne, že mi srdce nezměnil ani tu fasádu. A najednou je tu, v tom myslím, že ten film je zajímavý. Jože, my jsme porodili děti do nové doby, ale vlastně my je vychováváme jako postaru. Ben! Odchod, je čistá koule! Já byl na roztažnost nemocný. Volvo, ten gráfe! Pady! Zkus to teď je za vlastně pánu. No.
dělám. Aspoň rád uvidí, že to je skutečný jede, že nemá paruku. A ještě tak, nevím, ještě můžu. Víš, že to říkám odchám. To je dobrý. Učitelský sbor, to je taková partička specifických podivínů, včetně mě, té postavy toho třídního, nikdo vlastně není normální. I když to tak možná třeba jakoby vypadá, tak myslím, že ne. Když si je vezmu každýho zvlášť, jsou to takový chytrý lidi. A když se pak podívám do těch písemek, já nevím. Pro boha, co to je? Analytika. Co se tím počítá? Já nevím. Cokoliv. Je to v tematickém plánu, tak to učím. Jsou to studenti gymnázia, takže musí mít všeobecné vzdělání. No. Mě by teda jako studenta zajímalo, k čemu mi tohle bude v reálném životě. V reálném životě? Tome, ty seš naivní. Já si myslím, že film Gimple docela zajímavě ukazuje, jaká je špatná situace třeba kantorů, když si uvědomí, že ty studenti mají kolikrát větší kapes než oni plát. A vlastně jakákoliv autorita tím jako se docela jako ztrácí, si myslím. A je o nějaký asi jako té svobodě dneska, kterou ty mladý mají. Co to je? To jsi dělal ty, Míša? No, Petr mi trošku pomáhal. Ty bys měl stejně chodit do nějakou lepší školu. Soukromou. Hele, nechala se ti v kuchyni tisícovku, jo? Jo. Pak si jdete s Petrem na oběd. Jo. Pak. Pak. Na schvál. Ty vole. Máma. Co má podobnou, vše možnou, chyteť je nejdřív, pak později a pak rovnou. Jsme místní, svojí, co dobře vidí, co kde najdou. Jsme na ní hrdý, víc jak z televize blbá nejdou. Posílám čeky magu, který musím vykrat penex. Jsem z toho na ex, vrtá mi to hlavě, víc jak na rex. Tamto grafite je právě ten ventil z toho gimplu. To je ta, ten únik z toho stresu a že přes den žijete ten spořádaný život v lavici a v noci jste v ulicích. Tohle nebudu poslouchat. No to teda budeš poslouchat! Prostě a budeš doma a budeš se učit! Ale zítra budu doma, ale dneska už mám něco domluvený, jo? Jaký to má význam? Jako, vždyť je to hnus, prostě všechno je zničený, prostě pomalovaný. Já se v metru bojím popřít od dveře. Každý rok má v sobě skrytej pár řádků. A neslyším v tom zmatku. Byl jsem tím, co jsem byl, zase jsem tím, co jsem. Žáku se vracím zpátky. Abych to pochopil všechno, tak jsem byl na dvou akcích. Jednou jsem byl na vlaku a jednou jsem byl na ulici. Ne, že bych stříkal, ale jenom jsem se díval. Aby mě k tomu ani nepustili, že jo. No a ten vlak proběhl tak, že jsem se fakt jako třás strachy, jako kdo přiběhne a kde co se semle a odkud mě srazí vlak. To bylo hodně teda jako napínavý. A nic se nestalo, všechno proběhlo, vlak kluci nastříkali a odešli a všechno bylo OK. A na druhý akci jsem byl, to trvalo asi 10 vteřin, ale připravovalo se asi týden. A já jsem se jich ještě ptal předtím, hele, a kdyby náhodou jeli policajti, co máme dělat jako? A co mám dělat, když přijdu policajti? No, řekni, že jsi profesor a že píšeš seminár o grafiti. OK. Ty vole, sundej to. Proč? Takhle seš hned jasný. Neul. Pojďme zkoušku, jo? Tak švenk nahoru. Stříkej. Tak já řeknu dokrok. A po dokroku začnu stříkat. No, dobře. Jo? Tak pojďme. Patetikého prdlo. Ten měsíc to vytáh, víš, ten tlak. A... No, ale to je prostě, že... Já vůbec nevím, jak to je s tím tlakem, jako když je nízký, vysoký, jak to je. Já vím, že kde jindy to natočit zase. Ty vole, to je... V tom plánu není kdy. Tak zrovna těžký natáčení a zrovna prší. Na hovno.
prostě úžasný jako dobrodružství noční. Prostě to jsou rychlý šípy, to jsou voltové dnešní doby. Skutečná akce, skutečný napětí, možnost, že vás chytějí, že vás zavřou, že budete platit pokutu, že vás vyhodí ze školy. To je prostě to, co těm lidem chybí. Skutečný dobrodružství. Co je? Co se ti stalo? Vás chytli, co? Nic se mi nestalo. Jsi nějaký pomlácený? Jo, jak jsi to poznala? Vy si jako myslíte, že jste jako rychlý šípy, že jo? Ne, my jsme bratrstvo kočičí pracky. Sam Gimple je příběh mezigenerační. Je to hořká komedie s nějakým koncem, pro někoho sladkým, pro někoho hořkým. A každý, kdo ten film uvidí, se v něm může najít. Zvedněte se a padejte! Myslím, že furt jako ten film drží napětí a je to velká zábava, teda já se furt bavím. A diváci se budou taky bavit. A když ne, tak půjdu na každý promítání a budu se tam smát sám. Kocourek, Procházková, Hejnal, Kolman, Krumbachová. Dobrý den. Dobrý den. To nemůžete hulit aspoň za rohem? Sorry, já byl u ředitelky. Neváží si svobody. Nezajímá je literatura. Nezajímá je historie. Nezajímá je děť. Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku!